Děkuji, že mohu tady přednést projekt T-ball do škol. Je to ohromná čest být prvním českým přednášejícím na americké klinice Jima Jonese. Chtěl bych vás seznámit s projektem, který už existuje 3 roky díky České baseballové asociaci. A letos začínáme s 3. rokem, teda 3. rokem. To, co tady vám přednesu, je to můj pohled na baseball, jo? Takže nemusí se shodovat s tím, co si třeba myslíte vy. Myslím si, že baseball potřebuje u nás, nebo všude na světě, kvalitu nahoře. Tam se tomu věnují všichni a všechno a kvantitu dole. Jak pomoci dole? Znám jedinou odpověď. Ty voldoško. Pokusím se vám ukázat, že to je skutečně jednoduchý. Jsou to jenom 3 věci. Odeslat dopis jakémukoliv řediteli školy ve vašem městě nebo ve městě, které je blízko vás. Předat mu materiál a zorganizovat mistrovství základních škol svého města. První dopis v únoru. Rozesíláme už 3. rokem dopis řediteli školy. Přidáváme tam, že je to ještě pro vedoucí tělesné výchovy a dáváme škole baseballový materiál zdarma. Jedině se škola zaváže, že pošle na den dětí 1. června na mistrovství města v T-ballu. Jo? Tak, dvojka. V březnu vyzvednu materiál ve svém spolupracujícím obchodě, předám ho řediteli. Jediné, co je, že mě podepíše, že to přijal. Ten materiál, když vezmu v tom obchodě, tak si z něho odečtu 1000, to dává Česká baseballová asociace, zbytek zaplatí klub a většinou to teda je na jednu sadu, na jednu školu 1000. Tyhle 2 roky, co byly, tak to byl partnerem tohoto projektu firma Uniform Express, když kontakty na České baseballové asociaci a od příštího roku má se přidat ještě japonská firma Kenko a americký Louisville, takže možná nebude klub muset platit nic. Mistrovství 1. června se obvolají školy, připomene se, že se jedná o první stupeň, že bychom spíš chtěli chlapce a podle toho, kdy škola přislíbí účast, tak se udělá rozpis. Já jsem hrál loni, myslím, 40 minut plus dohrávka. A takhle to vypadalo loni. Bylo tam 13 škol, zde jsme při vyhlášení se Zdenkem Josefusem, bylo to u nás v Brně. A teď bych vám rád něco řekl k tomu, co vlastně je ten materiál, co je ta sada. Takže v 1. roce projektu je to 1 rukavice, kterou má hráč na 1. metě. 1 dřevěná pálka, tady mám sekou, ale 1 pálka, již se mají asi 500. 1 kužel, již se mají asi 100 korun. A 2 měkké míče, 11 inčů, nebo jak se to jmenuje? Asi jo. Takže 11 inčů. Originálně cena je 2000 korun. 1000 dává Česká baseballová asociace, 1000 dává klub, který je garantem pro tu školu. Ještě přidáváme jednoduchá pravidla baseballu. My jsme si v Brně vytvořili takový ještě propagační materiál k tomu našem klubu, takže využíváme školy k tomu, aby jsme ukázali vrcholový baseball.
co v dalších letech, tak už vlastně loni, to je druhý rok. Zase dáváme jednu rukavici místo měkkého stativu, který už je rozsekán, dáváme kovový stativ. Zase dva měkké míče. Letošní rok, už třetí pro nás v Brně, dáváme jednu rukavici, jednu kovovou pálku a jeden měkký míč. Abyste věděli, že to není dogma, jde to jakkoliv. Můžete třeba dávat více materiálu ke škole, které máte vztah, nebo zase méně materiálu, jde o to, aby na co nejvíc školách se t-ball nebo stativový baseball rozjel. Vtip je v tom, že od čtvrtého roku už ten klub nemusí tolik platit, dává jenom rukavici jednu a jeden nebo dva míče a už tolik neplatí, když odešlete tu tisícovku od baseballové asociace. Za pár let vlastně má škola celou sadu. Krok za krokem. Tak, pár špeků. Česká fotbalová asociace se letos přidala k projektu, takže když se domluvíte, že všechny holky budou hrát softball a nebudete dělat rozdíly mezi kluky a holky, tak můžete dostat na ten materiál tisícovku od baseballové asociace a tisícovku od softballu, neboli klub to má zadarmo. Nejsem úplně příznivcem věcí, co jsou zadarmo, většinou se toho nikdo neváží, ale je to jedna z cest. Nebo se domluvit se softballovým spřízněným klubem u vás a můžete čerpat ty peníze stejně. Myslím si, že softballová asociace by proti být neměla, protože baseball i softball se propaguje a myšlenka je splněna. DPH, když nakoupíte jako SROčko nebo nějaká firma materiál, můžete ho půjčovat škole, bude váš majetek a máte to o 22% myslím levnější, což je zajímavý, jako cena pro vás. Dolar klesá, to jsem tady jenom napsal, aby za pár let můžeme mít třeba přednášku o tom, že ten materiál bude stát polovičku. My už rozjíždíme letos ukázku T-ballu v hodinách tělesné výchovy, rozeslali jsme dopisy všem ředitelům a na 20 školách jsme hodinu vedli T-ball a učitelé nás sledovali a ptali se případně na problémy, ukazovali jsme jim, co se dá dělat v tělocvičně. Tady máme jenom kvůli toho, abyste nezapomněli, že zájem dětí se dá velice lehce a rychle získat baseballovými kartičkami, které vás naučil už Jim Jones před 15 lety, myslím. Co získáte, když rozjedete tenhle projekt, získáte kontakty na učitele, můžete s nimi většinu svých projektů rozjet dál, jak třeba nábory, nebo můžete informovat o svém dospělém klubu, o jakýkoliv činnostech, na který byste třeba chtěli, aby jako diváci byli žáci té škole. Děkuji. A moje vlajková loď, kterou bych chtěl rozjet, a to jsou krajské soutěže v Hodu do dálky, letos budeme mít první ročník na Jižní Moravě, a tam si myslím, že to bude pro baseball neuvěřitelná možnost, jak dostat talenty do tohohle sportu, protože jsme možná jediný sport na světě, který má snad nejjednodušší možnou soutěž, ve které by se mohl případně velice dobře ukázat k talent danému sportu. Fotbal, hokej, basketbal, všechny tyto sporty nemohou v 10 letech udělat soutěž, která by byla tak specifická pro ten daný sport. Pojďme toho využít. Tak. Jak jsem tam měl napsanou propagaci, tak loni tohle je fotka z Mladé fronty, kdy se vyvedla v celostátě na Jižní Moravika, nevím. Takže o to média zájem mají. Takže jsem se trošku rozhodl.
zvláštnil. Tak, na záver bych chtěl poděkovat Jimovi Jonesovi, České baseballové asociaci, že jsem tady mohl vystoupit. A chtěl jsem jenom říct, že mým oblíbeným číslem je 13. My favorite number is 13 and it's 13 years I met Jim Jones and he was my first coach because everybody before him was trainers. Thank you, Jim. Spoustu věcí, které nám nyní v trénování baseballu pomáhají. Je to vlastně spoustu materiálů na vědeckých základech. Psychologie dělá velké změny, jak o čem jsme tady slyšeli. The biomechanics
kinestetika, různé vlastně fyziologie, vlastně do toho působí vlastně různé vědy a pomáhají nám trénovat. Vysokorychlostní kamery a videa nám pomáhají analyzovat házení, pálení. Stává se, že můžeme z toho být tak prostě rozčarování, že si řekneme, jak vlastně tady všechny ty poznatky mám dát dohromady a jít na to hřiště a trénovat a udělat to co nejjednodušší. Naše poznatky vlastně jsou tak rozsáhlé, že vlastně jsou až vlastně prostupují několika obory. A přemýšlíme o tom vlastně, jak my přemýšlíme. A je to několik vrstev vlastně na sobě, které jsou poskládány a propojovány. To, co chci udělat dneska, je ukázat vám nějaké nové věci ohledně nadhazování, které jsem ještě před rokem, před dvouma vůbec nedělal a nepřednášel. To, co vás dneska budu učit, je házení. To, co budu dneska učit, je házení a o tom o nadhazování se budeme bavit v průběhu kliniky. Toto jsou čtyři věci, které chcete, aby vaši nadhazovači měli a aby vlastně je měli. První věc z nich je rychlost. Chcete, aby vaši nadhazovači házeli rychleji. Tento druhý bod je kontrola. Já používám trošičku ještě silnější slovo než je kontrola, ale budem to považovat jako kontrolu. To vlastně moje kontrola, ten můj závazek znamená, že já jsem schopen ten míč vlastně dát za jakéhokoliv stavu do toho místa. Máte možnost vlastně umisťovat ten míč do jakéhokoliv místa bez ohledu vlastně na to, jestli je to strike nebo ball. Další věc, kterou chcete, aby ten míč měl pohyb. Ať je to fast, ať je to točka, ať je to nějaký slider, vždycky chcete, aby se ten míč nějakým způsobem hýbal, aby se pohyboval. Rovný míč bude vlastně nejjednodušší míč, který nám odpálí jakýkoliv válkař. A poslední věc, která se vlastně u mechaniky učí, je, jak udržet zdraví, jak udržet vlastně v pořádku loket, rameno a celé tělo. Ještě předtím, než to rozdělím, než vlastně proběhnu házení a vypuštění míče, co se děje po tom vypuštění. Chtěl bych, abyste si všichni napsali jednu základní myšlenku, jednu základní věc ohledně házení. Začněte házet okamžiku, když se míč dostane prý z rukavice. Začněte házet okamžiku, kdy vlastně rozdělíte míče a rukavice. Jedna z největších změn v házení je, že nepomalé tělo dělá pomalý pohyb ruky dozadu, ale že ta ruka musí být rychlá, aby dohnala právě tělo. A
to, co jsme doteďka dělali a doteďka jsme učili, je, že vlastně během rovnováhy jsme říkali čekej, dokud ta ruka nevyjde vlastně nahoru. Že jsme čekali, vlastně nutili jsme, aby tělo čekalo, až ruka se dostane, až se dostane vlastně do toho místa. To v podstatě to, co jsme je učili, učili jsme pomalou ruku. To, co jsem učil, bylo jako dostaňte míč a dostaňte ho pryč. To, co jsem vlastně učil v minulosti, bylo vlastně mám míč, tak co nejrychleji s ním pryč, ale není to dostatek, není to ještě všechno. Ale to, co budu, není jenom o tom dostaň míč do rukavice, dostaň ho pryč, ale dostaň ho do rukavice a hoď ho. Nebudeme rozlišovat věkové kategorie, nebudeme vůbec rozlišovat úrovně, začneme se s tím stejným jako upálení a to je postavení rovnováhy. A to, co se myslí tou dynamickou rovnováhou nebo vlastně rovnováhou v nějakém pohybu, je, že chceme, aby vlastně to tělo šlo směrem domácí metě přirozeně. Nechci spěchat. Nechci se zaklánět. To, co chce, je, že v okamžiku, kdy zvednu nohu, tak chce jít přirozeným způsobem na domácí metu. To, co je druhá věc, je stabilizace postoje. Přemýšlejte o vaší páteři. Dělám hodně změn v postoji, v naklonění celého těla nebo vlastně páteře. Několik věcí se stává. První z nich je, ztrácím tu dynamickou rovnováhu. Ztrácím jakékoliv propojení. V okamžiku, kdy vlastně jsem rozházený, mám rozházené to tělo, tak ztrácím jakékoliv propojení do toho mého přirozeného místa vypuštění míče. Ukážu vám několik obrázků, možná jste už je někdo z vás viděli. Všichni víme, kdo to je? Nolan Ryan. A víte, kdo je tady ten člověk vlevo? Je to Nolan Ryan. Pokud vám na nazvat řekne, nemůžu se změnit, je to hodně těžké. Pokud vám to řekne a bude v tom pokračovat, tak pravděpodobně nikdy neslyšel o Nolanovi Ryanovi. On se změnil v okamžiku, až kdy přišel do major. Podívejte se, má vlastně tu dynamickou rovnováhu. Pořád vlastně čím výš, nebo vlastně dokud zvedá tu nohu, tak zůstává zachovaný. Vlastně kdyby byl skamenělý, kdyby byl vlastně z něho socha zbytek toho těla. Když se podíváme vlevo dole je Roger Clemens, podívejte se, rozděluje ruce od sebe a jde směrem domácí metě. Celé to tělo je zase stabilizováno, tak jak kdyby byla vlastně z toho větá soma. Možná existuje výjimka nebo jedna z výjimek. Jedinou výjimkou jsou vlastně nanazovači proti té vlastně té takové pozici vlastně toho celého těla jsou nanazovači, kteří hážou po nohy. Oni mění vlastně takový ten postoj, ten zkamalený postoj během toho nadhazování, ale pořád zůstávají v rovnováze.
Víme o tom, že mají problémy s kontrolou tady tím nahazovačem. Ale důvodem proč jsou tady ty problémy, je právě to, že oni mění vlastně postoj nebo sklon páteře během nahazu. Když se na něho podíváte, oni začínají většinou stejně jako všichni ostatní nadhazovači, ale v okamžiku, kdy rozpojují ruce, začínají nadhazovat a se skloní a právě skloní celou hlavu a to je ten důvod, proč se jim změní vypuštění toho míče. Ale zase na druhou stranu, pokud budete mít výborný pohyb a dobrou rychlost, tak je to obtížné natrafení. Třetím bodem jsou ramena, jsou ruce a věc, o které už jsme dříve mluvili, a to je vlastně zůstává vlastně opozit, ty věci, které stojí proti sobě, jsou v rovině nebo jsou stejné. Ale řeknu vám dneska jednu věc, která je lepší než to, co jsem učil dnes. Hodně často jste mě viděli, nebo všichni jsme pracovali na tom, že nadhazovač stojí u zdi a dělá takový ten drill, aby vlastně nedával ruce za tělo, že stojí u zdi, aby se prostě bouchal, když rozpojuje ruce, aby jsme ty ruce udrželi před tělem. To, s čím jsem měl největší problém, měli to a samozřejmě i ti nadhazovači, že měnili přirozenou dráhu té ruky. To, co oni dělali, že měli vlastně obrácené vlastně postavení, vlastně, že neměli vlastně ty opozitelé vlastně strany, ty protilevé strany v rovině. Hodně dobří nadhazovací trenéři, jako je Tom House a jim další, kteří tu hru opravdu sledují a studují. Tak raději, než aby změnili vlastně tu dráhu té házecí ruky, mění ruku, tu přední ruku tak, aby vyrovnali vlastně tu házecí ruku. To znamená, že tu ruku, na které je rukavice, se snaží změnit z její dráhu, aby vyrovnali to, co dělá ta zadní ruka. Všimněte si jedné věci, to znamená, že pokud vám házecí ruka šla dolů a za tělo, tak vlastně právě ti dobří kauči dělají to, že se snaží vytáhnout tu ruku nahoru, vytáhnout se tu ruku dopředu a nahoru, tak aby vlastně zůstali vyrovnaný, aby tam zůstala ta rovnováha. Jo? To znamená, že když ta ruka je dozadu, ta přední ruka musí nahoru. Důvodem, proč se to dělá, je, že v okamžiku, kdy v určitém posunu toho času dojde k vyrovnání a dostanete vyrovnaný, vlastně dostanete tu ruku přirozeně tam, kam ji chcete dostat. To znamená, že vy vezmete ruce vlastně na začátku, oni se vám postupně doby dostanou do té pozice, kde ji chcete mít. Daleko jednodušeji naučíte toho hráče, aby vlastně zvedl ten loket do této pozice, než když budete pracovat s házecí rukou. Když se mě ale budete ptát, co je nejlepší způsob, jak učit házení, tak vám pořád řeknu a ukážu vám spoustu příkladů, že nejlepší způsob je rozdělovat ruce před tělem, tlačit vlastně takto lokty stejně vlastně od těla, od sebe. Takže vlastně, pokud se mě zeptáte, co nejlepší cesta je ta, kterou jsem vám už ukazoval. Celý vlastně cíl vašeho snažení je dostat ten míč nebo tu ruku do této pozice s co největší rychlostí. A
existuje několik způsobů, jak to můžeme dosáhnout. Je to natažení vlastně a vlastně pohyb vlastně tady té zadní části ramena. Ukážu vám několik pozic a postojů. Podívejte se ještě na jednu věc. Lokty jsou za ramenem, tam vlastně dochází tam úplnému prohnutí, ale podívejte se, že zůstávají ruce pořád v rovnováze a že jsou vlastně v rovině. Pamatujete si na toho ponádkáře, co jsem ukazoval, všimněte si, zase vlastně tam dochází vlastně k tomu propnutí. Abyste si nemysleli, že jsou to jenom hráči Major League, podívejte se na ostatní. Toto je z mistrovství světa. Pokud se mě budete ptát na to, jak učit vlastně mladé hráče, kteří nemají zatím žádný zvyk nebo žádný zaběhaný vlastně rytmus, to je to, co je budu učit. Zase, ruce od sebe, nahoru lokty. Zase, lokty dozadu, pokrčený vlastně ramena, nebo zakladený ramena, balon nahoře. Když budete házet nějakýma jinýma věcma, nebudete o tom si povízovat na baseballách, tak se podívejte, že budete házet přirozeně. Vidíte zase tu kolíbku mezi lopatkama a vidíte, hlava směřuje, a ruce jsou proti sobě v rovnováze. Jestli si víte, co to bylo vlastně. Co to je? Pozdní rotace vlastně torza nebo vlastně toho zbytku vlastně celého těla ze separací boků a ramen. Je to stejně, jako jste o tom slyšeli a jako se o tom budeme mluvit upálení. Chci jít vlastně směrem domácí metě bokem. Já chci přistupovat vlastně bokem. Bok je to, co k čemu přistupuji vlastně proti domácí metě. Zůstávám zavřeným. Začínám ten pohyb vlastně lineárně, začínám posunem. Ten první vlastně pohyb a celý pohyb je posun. Rotace nemůže nastat během toho pohybu. Napřed se posunu a pak začíná rotace. Není to, že byste během pohybu dopředu začal dělat rotaci. Zase, musí tam fungovat vlastně takový ty protisíly, musíte dostat proti sobě boky a ramena. Začíná se napřed vytáčet boky, ramena jsou zavřené. Podívejte se, že to jsou všechno různý nadazovači, kteří používají různé styly. Přední strana je zavřená, ramena jsou zavřené. Všichni vidíte, že vlastně jdou k domácí metě, že nakračují bokem, že to je první pohyb, který je, že jsou zavření a nakračují bokem. Teď se podíváme na několik akcí, několik zastavení, které vlastně nám umožňuje právě tady ty vysokorychlostní kamery.
když se podíváte, toto je, co učíme, čím začínáme, tady toto je pozice, se kterou začínáme, tady to vlastně postavení. A když budeme pracovat spolu, tak budeme pracovat vlastně na takový vlastně drill, který se jmenuje face drill, že vás postavím tady do to postavení. Je to jedna z věcí a uslyšíte to ještě v průběhu této kliniky několikrát. Je to věc, kterou chcete najít, ale neučíte. Je to věc, která se neučí. Je to takzvaný vlastně věc, kterou by ten člověk měl dostat přirozeným způsobem, ale neměli bychom se jí snažit učit. Chcete, aby házeli rychleji? A začnete ten pohyb už zde. Tady začnete vlastně v okamžiku, kdy rozdělujete vlastně rukavice a kdy rozdělujete rukavice malou. Nezačínejte tady. A ten základní rozdíl je v jedné věci. Já začínám házet v okamžiku, kdy vlastně rozděluji rukavici a míč. Tady začínám házet, sem se dostanu. Tady se nikdy nezastavím, tak proč bychom odsud měli začít házet? Pamatuju si, že když jsme měli malé hráče, tak jsme je postavili. A to, co jsme s nimi dělali, byl tento drill. Dali si balón do rukavice. Udělali tady tento pohyb, dali si míč do rukavice, postavili se do LK. A hodili. A vlastně to, co jsme učili, jako zastav se v tom, jo, tady zkontroluj si vlastně tady tuto pozici. Ať se podíváte na jakýkoliv typ nahazovače, ti, co hážou k nákleji, ti, co hážou spodem, vlastně ti, co hážou klasickým způsobem, dostanou se do této pozice. A ujistěte se v tom, že vaši hráči se dostanou do této pozice, ale nezastavujte je v té pozici. Toto je velice, velice první moment v okamžiku, kdy se začínají otvírat ramena. Jo, všimněte si, že vlastně první, vlastně, co odchází, se otvírá mírně vlastně ten loket a zadní vlastně část zůstává zavřena. A porovnejte boky vůči ramenu. A v tomto okamžiku jsou boky už o hodně před rameny, že už jsou otevřeny. Proti tomu, kdy se ramena teprve začínají otvírat. Tady je zase nějaké další vlastně rozdělení. A podívejte se, že tady to přední rameno se začíná teprve otvírat a na tom spodním vlastně, vidíte, že boky už jsou otevřené. Podívejte se na tu čáru, vlastně na ty knoflíky nebo co jde středem těla, všimněte si, že je z ní vidět, jak ten bok už je úplně otočený, jak už vlastně ty boky jsou otevřený a ty ramena teprve začínají svůj pohyb. Ještě několik dalších příkladů. Sledujte boky, jak jsou natočené a ramena, že teprve začínají. Jo? Toto se nedá učit, to je prostě přirozený vlastně věc, kterou ten nahazovač nebo ten pohyb musí projít. Je to vlastně věc, která se neučí a vlastně přirozeně v okamžiku vlastně jde dopředu, tak jako ten loket se zalomí a jde kolem ucha. Zase. Toto je věc, kterou uvidíte, že v okamžiku vlastně někde nadalze dopředu, tak zalomí tu ruku kolem ucha. Uvidíte to, že se stává, snažte se to vidět, ale je to věc, která se neučí, která je přirozená. Podívejte se na obrázky. Poslední z bodů je,
že rukavice slouží jako stabilizátor, jako zastavovat. To tělo jde k rukavice. Jo? Tělo jde k rukavice. Pozor na tu velkou změnu. To je to, co jsem učil dřív, bylo vlastně otevřete dveře, jak kdybyste zatočili vlastně kliku, jak kdybyste otvírali kliku a přitáhnout tu rukavici tělu. A ještě několik trenérů, kteří to učí. Podívejte se tady, jak kdybyste měli liney, vlastně máte ty liney na zdi, postavíte tam nahazovače. A když si srovnáme vlastně ty nahazovače s tady těma lineama, tak zjistíte jednu věc, že ta rukavice nikdy nepřijde k tělu, ta rukavice zůstane na místě a přijde k ní k tělo. Podívejte se na obrázky, jsou to různý nahazovači s různými styly a mají jednu věc společnou. Rukavice je takový stabilizátor té rovnováhy a tělo k ní přichází. Neodlétání tam pryč. Je to stabilizátor, řekněme tomu směrový stabilizátor, kdy vlastně nám to udrží vlastně to nějakým vlastně směru. Nedává nám to, tou rukavicí nechceme získat sílu. Tak tímto pohybem nezískáváme žádnou sílu, je to prostě stabilizátor. A dostáváme se pomalu ke konci. A otázkou je, jestli se někdy k tomu dostaneme, jak se to má vlastně učit, protože je to velice těžké, třeba pro Jima, jak by to měl učit, jestli nám to může ukázat. Zadní strana, nebo vlastně ta stojná noha, ta strana, to je silová noha. Ta přední strana, pokud se budeme bavit vlastně o té přední straně, která směřuje tam, kam budeme házet, je strana, která nám určuje směr. Kdykoliv se budu snažit zrychlit nebo dostat rychlost tou směrovou stranou, ztratím směr, ztratím rovnováhu a ztratím sílu, protože vlastně odejde pryč vlastně z té silové strany. Všechno, co je rozdělení, že se rozdělím a palec vlastně ukazuje na cíl. Jednoduchá metoda, jak to můžete dosáhnout, je, že si otřete palce o dres. Jo? A kdybyste vlastně měli oba dva ty palce, chtěli si ho otřít o dres. Zase jednu věc. Uvědomte si, že nechceme se zastavovat. Jo? A já jdu pomalu, aby jsme si to všimli, ale už vlastně to nechceme, aby se tam zastavovat. Všechno, co uděláme, je v tomto okamžiku povolíme loket, necháme ho zafixovaný, nějak si ho natočíme, to, co je pro vás pohodlné. A to, co chceme udělat, je zafixujeme v té pohodlné pozici a tělo chce přijít vlastně k té rukavici. Čím více pohne loket vlastně od těla, čím víc je loket od těla, tím víc ztrácím rovnováhu. Jo? Chceme dostat loket co nejvíc k tělu. Někteří nahazovači budou chtít mít rovně tady tuto ruku. A zase bude několik různých vlastně stylů, který uvidíte, že ta ruka je různě zalomená. Odsud vlastně z této pozice už je to natočení, spadení nebo cokoliv a pod
potom vlastně mi přichází to tělo. Je to styl, každý nahazovač může být tady v této pozici různý, je to jedno. To diskuze jako, je to, podle mě je to hodně jednoduchá, odpověď byla, jo, už mě to dává smysl, je to opravdu jednoduché. Předtím, než přijdu k zraněním, bavili jsme se o tom, že učím házení. Podívejte se tady na ty hráče, kteří hrají na pozicích, kteří hráče v poli. Zůstávají zavření. Jdou bokem směrem ke svému nohu. Zavřený ty ramena, propnuté ty ramena. Zase, zůstává vlastně to tělo, jak bych to řekl, že jsou skamenělý, ten vršek je taky skamenělý. Když se podíváte tady na tento obrázek a váš nahazovač by vypadal na konci tak jako kamikamity, určitě byste byli spokojení. Zadní noha je natočená, ruka je nahoře, tělo přišlo k rukavici. Jednu věc, kterou jste si určitě všimli, nebo které si všimnete, že čím víc se budou děti snažit házet rychleji, tím víc dojde, vlastně budete uvidět víc problémů. A to, co jim určitě byste měli říct, je nehaš ten míč hlavou, ale haš rukou, protože nejčastější problém, který je, vlastně, když oni se snaží hodit, tak švihnou hlavou a to, co bychom po nich měli chtít, aby švihli rukou. Podívejte se zase na Kamintyho. Hlava je zafixovaná, nikam se nepohýbá, fixuje celé tělo a ruka je nahoře a letí dopředu. Spojka, hrající double. Někdy prostě nemáte čas, aby se dostali boky správně, aby se postavili správně boky. Ale podívejte se na tu horní část těla. Ale spojka prostě někdy nemá čas, vlastně když hraje double, si postaví nohy směrem správně k jedničce. Boky jsou otevřené, to nebudete chtít učit na nahazovače, ale podívejte se, jak jsou zavřené ramena. Jak ramena jsou hodně zavřené. Zase propnuté ty lopatky. Podívejte se, připravený na ten posun, na ten bostí posun, jo? Vlastně, že jdu bokem vlastně směrem tomu, kam budu házet. A ještě jednou, podívejte se vlastně na to vypuštění. Chceme, aby nahazovači házeli co nejvíc vlastně nataženou rukou vpředu, aby jsme dostali dobrou rotaci míče a ten míč se nám držel hlavou vzduchu. Dobrá házecí technika je právě tady táto, kdy pro praváka je to od levého ramena, je to vlastně napnuté, je to tady vlastně jedna přímka, vlastně, kde je to vlastně celé napnuté a já vedu míč. Podívejte se, že jenom velice málo se změnilo vlastně z toho postavení. Projedeme si trošičku věcí ohledně zranění při nahazování a při házení. Házení míče baseballového rychle je namáhavé a náročné pro tělo.
To, co se snažíte vlastně, nebo naučte vaše hráče, aby se dokázali vyrovnat, aby dokázali řídit vlastně tady ten tlak, který na něm při tom házení vlastně tady na ně vzniká, aby si ho dokázali řídit, ne aby to s ním bojovali. Protože v okamžiku, když se dokáží vlastně s tady tou zátěží vyrovnat mentálně, dokáže to zvládnout v hlavě, tak to dokáže potom daleko už jednodušeji fyzicky. Některé zranění se stávají ve fázi, kdy mluvíme, že vlastně k rozpojení vlastně těla v okamžiku vypuštění míče. První zranění je, který označujeme ulítnutá hlava. To znamená, že v okamžiku, kdy dochází k vypuštění míče, ten hráč se do toho snaží dát všechno a cukne hlavou a tím pádem mu vlastně uletí vlastně zbytek těla od ruky. To, co se vlastně stane, je, že vlastně celé to vlastně jádro, celé to vlastně tělo nemůže podpořit tu ruku, na kterou vlastně, která vypouští potom ten míč. Další vlastně je ohledně vlastně loktu a předloktu. Další z věcí je právě vlastně týkající těch loktů. Ten přední loket, v okamžiku, kdy se snažím honit co nejrychleji, hodně často se stává, že se s ním snažíte zabrat a v podstatě rvete ho pryč vlastně z toho těla. V okamžiku, kdy já začnu tady, jsem v této pozici, tak už to je stejně. Je to stejně, nedochází tam žádné rozpojení, je to v rovině. Budem se bavit o tom, že vlastně to natažení je hodně vysoko. To ne natažení, ale to přetížení toho hráče během sezóny je hodně přetěžujeme. První je to hodně nadhozů v zápase nebo během sezóny. Řekneme si to na konci víkendu, jaké jsou doporučené počty nadhozů. Málo času na zotavení. Další je vlastně takový dlouhé přetížení. Máte dlouhou sezonu, kdy ho vlastně dlouho přetěžujete. Jsou to vlastně taková vlastně označení, které já označuji jako impact, které jsou vlastně nějaké vnitřní, znamená mají, jsou způsobené nějaké špatnou mechanikou a dlouhodobým zatížením, jsou to nějaké vnitřní zranění, jako je to problém klasický třeba v loktu, prostě píchám je loktu, bolí mě loktu. No a poslední je, že nemá dostatek síly, aby vlastně celou tu tady tu zátěž zvládl. Nemusí to být nutně jenom síla ruky. Musíte mít dostatek síly v celém těle, abyste dokázali podpořit tady to házení. A samozřejmě musíte mít hodně síly v nohou, abyste dokázali zvládnout tu celou rovnováhu a celý ten proces házení, který vychází z nohou. Mluvil jsem už hodně dlouho. Hlavní věc, nejdůležitější věc, dívejte se na těch prvních 6 věcí, o kterých jsem mluvil na začátku. A i když budou mít různé styly, různé házací styly, ujistěte se, že tady těch 6 věcí dodržují. Dotazy? Já chci jednu
Hero says one sentences and after he will ask. The sentence is je delší jako tohle. Jestli se dlouhá ruka, krátká ruka. Tohle nazývám, jestli to tak nazval. Can you tell me the differences between the long arm and short arm? Okay. He's called like the long and short arm. Short arm. We used to, and this is long arm, because it's top long arm action. Yes. Nolan Ryan, Byron Clinton, short arm. Mm-hmm. So a good technique to use now is swing the elbows. Yes. And with the arm involved, swing the elbows. Dlouho předtím jsme učili dlouhou ruku, že by vlastně ten pohyb měl být dlouho, aby se mohl natáhnout. Nyní, když se podíváte na Clemence, na Ryana a takový, používají krátkou ruku. To, co vlastně doporučuji učit teď, je pohyb rameny. Prostě švihnete ramenama a přirozeně ta ruka se dostane tam. Takže ta otázka vlastně on vlastně odpovídá. And Ryan was the question. Jestli souhlasí vlastně s tím, že tou krátkou rukou se vůbec nestrácí rychlost, nebo je to mrtvej pohyb, mrtvej pohyb tady tohle, protože vlastně ta rychlost je jenom tady v tomhle, The question is if you agree that the short arm will not reduce the power, that he calls that the long arm is like the dead movement. Like that movement, like it didn't increase any power. Didn't increase any more power for them. Because the arm will bend here. Když se podíváte na to, ruka je tady zohnutá. Je zohnutá tady. A teď prostě vystřelí do nápnutí. Podle mě jakýkoliv nedokážu si představit nebo nedokážu prostě najít vlastně nějakou změnu, která by vlastně jakýkoliv pohyb prostě je, když se dostanu sem. I think this is dead motion. Why this if I have this? Like he would like to ask you because he told right now. This is for me. It's just the dead motion. I doesn't need a part of. I don't think it's necessary to teach one or the other. Já si myslím, že je to přirozené, že to je vlastně přirozené, že není nutné učit buď jeden nebo druhý styl. Ukážu vám zítra několik cviků, který vlastně se bude učit házet a který najdou, potom vlastně ti hráči si najdou svoji přirozenou cestu. A co je nejdůležitější, dostat co nejvíc rychlosti tady v tomto místě. A každý individuálně, každý si najde způsob, jak toho má dosáhnout. Možná můžeme udělat malinké úpravy, že někdo je ten pohyb příliš krátký a může vlastně způsobovat vlastně různé vlastně přetížení určité části, že tady tento pohyb bude možná zase hodně dlouhý, ale jsou to jako varianty opravdu jako spíš individuálních oprav. A to, co si myslím, že vám nejvíc pomůže a co vám ukážu zítra, je v okamžiku, kdy máte hráče, kteří chodí přirozeně dozadu, mají hodně živou ruku, jak ho spravit, aby házeli dobře a přirozeně. Čím víc je těch věcí, které máme dostat vlastně dohromady, které máme postavit dohromady, je pro jakéhokoliv sportovce obtížné poskládat, tak aby se dostal vlastně sem nahoru. Myslím si jednu věc, že čím jednodušší to budeme vlastně celé držet, tím to bude jednodušší pro ty hráče. Ale já mám pouze jednoduché přemýšlení. Jim hned na začátku o tom, že vlastně zrychlení.
strašně dlouho všichni jako učili. A je to dělat u těch mladých hráčů, kterým tady dobře řekneme, začít už tím šlubnutím tady, ale u toho bude dostávat do úplně jiné pozice, než bychom ho chtěli dostat prostě nikam semka, jo? Že bude házet někde tady, nebo prostě bude mít špatnou celkovou techniku toho.